Dobrý den, vítejte u sledování Czechmana 2013, tradičního triatlonového závodu, který se tradičně jezdí na tratích polovičního Ironmana. Na závodníky tedy čekalo 1900 metrů plavání, 90 km na kole a běžecký půlmaraton. Na Pardubicko dorazil i nejslavnější český železný muž Petr Vabroušek, který ještě 6 dní před startem závodil v Brazílii, kde skončil na Ironmanu 6. Určitě neřeším podmínky, ty jsou takové, jaké jsou, to si člověk nevybere. To očekávání, závodil jsem tady naposledy před 2 lety, podařilo se mi vyhrát. Určitě bych si to rád zopakoval, ale cestou z Brazílie z Ironmana, který jsem měl v neděli, jsem trošku se zatoulal. Nestihl jsem přípoj, přebukovali mě, takže jsem přiletěl domů až ve čtvrtek ráno a taška s kolem jsou stále někde v Brazílii, takže jako ta příprava předzávodní nebyla úplně optimální, nicméně i ty podmínky, že to nebylo optimální, už jsem si párkrát vyzkoušel a většinou se to v tom závodě nějak zkousne, takže neřeším to teoreticky dopředu, počkám si, jak to dopadne. Mezi ženami vyhrála v loňském roce Simona Vykoukalová, na startu byla i letos. Přijela jsem s tím, že se budu samozřejmě snažit jet na své maximum. Bohužel mi to letos zatím nějak moc neběhá a minulý týden v neděli jsem jela půl Ironman v Rakousku, takže sama nevím, co dnes předvedu, ale budu se samozřejmě snažit o co nejlepší výsledek. Závod poznamenalo extrémní počasí, liják a zima. Voda měla 16 stupňů Celsia, vzduch pouhých 10. Czechman byl v Česku 2krát v řadě vyhlášen nejlepším závodem roku. Plavalo se jako tradičně v nádrži Oplatil, která je součástí rozsáhlého systému vodních ploch v okolí lázní Bohdaneč. 1900 metrů v jediném okruhu. Letos v Pardubicích startovalo 470 triatlonistek a triatlonistů. Druhý díl seriálu Ford Czechman Tour Českého poháru v dlouhém triatlonu se tak stal historicky nejúspěšnějším triatlonovým závodem v České republice, co se počtu závodníků na startu týká. Dosavadním maximem bylo 372 startujících z loňska. Letos bylo toto číslo překonáno. A největší dojem dělal celý balík závodníků právě na startu plavání. Závod se současným názvem Czechman odstartoval poprvé v roce 1994 na jezeře v Sadské. V roce 2004 se už jel jako mistrovství České republiky na tratích 3 km plavání, 130 na kole a 30 km běhu. V roce 2005 se konal jako světový pohár Mezinárodní triatlonové unie. To všechno bylo pod taktovkou duchovního otce závodu Jiřího Horkého. O úspěšné znovuzrození se po přestávce v roce 2006 postaral Tomáš Petr a jeho Czechman tým z SKOMT Pardubice. V současné době se Czechman koná v Mělicích u Pardubic. Do čela plavání se postupně dostal se startovním číslem 9 Jonáš Vojtěch, závodník High Sport týmu. Tady je právě Jonáš Vojtěch. V loni Czechmana vyhrál, a to ve věkové kategorii 18 až 24 let. A celkově skončil minulý rok 9. Letos Jonáš Vojtěch dokončil třeba na 5. místě terénní duatlon v pražských Žlutých lázních. Startovní pole všech závodníků a závodnic bylo opravdu obrovské a roztáhlo se málem po celé vodní hladině. Na tomto místě měl Jonáš Vojtěch a další elitní závodníci za sebou už prvních 750 metrů plavání. Tohle je ve žluté čepičce se startovním číslem 117 v té chvíli vedoucí žena Kateřina Janovská. Držela se vpředu i v konkurenci mužů. Z tohoto záběru můžete vidět, že se držela do 10. místa. Kateřina Janovská z Neversport týmu. V loni byla do Czechmana také přihlášená, ale nakonec nestartovala. V tomto plaveckém úseku byla až za Janovskou vynikající plavkyně Eva Potůčková.
Po prvních 750 metrech plavání směrem na jih následovalo 850 metrů na sever, to byla ta nejdelší rovinka, a pak ostře vlevo a 300 metrů do cíle. Jonáš Vojtěch nakonec plaveckou část závodu opravdu vyhrál a z vody vylézal jako první. Na druhém místě z vody vylézal Zbyněk Hraše. První depo si můžeme prohlédnout z nádherných záběrů z vrtulníku, které z triatlonového záznamu dělají krásnou podívanou. Ve žluté čepičce sledujeme vedoucí ženu. Z vody šla jako první nikoli Kateřina Janovská, ale Eva Potůčková. Kateřina Janovská byla mezi ženami po plavání druhá. Jonáš Vojtěch jako první do depa přišel a také ho jako první opustil. Ale Zbyněk Hraše v depu ztratil a tak jako druhý vyrazil na kolo Petr Leflman z Tri-Expert týmu. A třetí jela 68. Jaromíra Jágra. V tomto podání to byl ale Jan Del z Profisportu. Plavání mezi muži vyhrál Jonáš Vojtěch. Do těchto časů v tabulce je započteno i první depo. Mezi ženami první depo opouštěla jako první Eva Potůčková, která na dresu nesla ještě své jméno za Svobodna Nováková. Její čas v součtu plavání a prvního depa byl 27 minut a 10 sekund. Cyklistika měřila 90 kilometrů a byla rozdělena do dvou stejně dlouhých okruhů. V mírně zvlněném terénu vystoupali závodníci asi jen 110 metrů. Trať na závod nebyla plně uzavřena. V cyklistice byla zakázaná jízda v háku, takzvaný drafting. Rozestupy mezi jednotlivými závodníky měly být minimálně 10 metrů. Tohle je Jonáš Vojtěch z High Sport týmu, který svůj plavecký náskok proměnil i v cyklistický náskok v prvních kilometrech. Tady Jonáše Vojtěcha sledujeme v jedné ze zatáček, ve kterých si závodníci kvůli vytrmalému dešti a mokrému asfaltu museli dávat velký pozor. Tohle je se startovním číslem 11 Ladislav Dvořák z Ecole Elite Triathlon týmu. Po plavání byl čtvrtý, pak se dostal na druhé místo, ale závod nakonec nedokončil, i když v našem záznamu ho ještě párkrát uvidíme. A tohle je Tomáš Kořínek z Labe Triklubu. Po plavání byl 7. Ale ani on, stejně jako Ladislav Dvořák, závod nakonec nedokončil. A tohle je vedoucí žena, Eva Potůčková. Letos se zúčastnila třeba i mistrovství České republiky v akvatlonu na začátku dubna v Praze. Tam skončila 6. Ladislav Dvořák dojížděl Jonáše Vojtěcha. Brzy se dostal i do vizuálního kontaktu s vedoucím závodníkem. Ten rozestup v tuto chvíli byl opravdu minimální. Tady se oba závodníci nacházejí na obrátce v prvním okruhu v Kasalicích. Ladislav Dvořák získal na této distanci předloni 3. místo na mistrovství republiky v Teplicích. Prokázal na distancích polovičního Ironmana vynikající výkonnost. A tohle je loňský vítěz, obhájce vítězství Karol Jalaj, také na obrátce v Kasalicích. V tuto chvíli ztrácel na vedoucí dvojici Jonáš Vojtěch Ladislav Dvořák přesně 1 minutu a za Jalajem jste viděli v těsném kontaktu i Petra Vabrouška. A tohle je čelo závodu žen, také na obrátce v Kasalicích, jen z jiné perspektivy. Takhle to zvládla Eva Potůčková. V tuto chvíli už byl Karol Jalaj na prvním místě. S malým odstupem za ním vidíte dosud vedoucího závodníka Jonáše Vojtěcha. V této fázi závodu už Ladislav Dvořák nejel. Po Ecole Super Prestige týden na to nedokončil druhý závod v řadě.
Třetí průběžně byl Petr Vabroušek. Džalaj mu ale ujížděl. Na čtvrtém místě jezdil druhý muž loňského Moraviamena Josef Vrábel a pátou pozici držel Jan Weiner. Tady už jsme ve druhém okruhu při průjezdu Sedlicemi. Pršelo a asfalt opravdu klouzal. Karol Džalaj i ostatní si museli dávat pozor. Džalaj byl v tuto chvíli stále na prvním místě. Na druhou pozici se ale už dostal Petr Vabroušek, který předjel Jonáše Vojtěcha. Vojtěch se alespoň pokoušel držet s Vabrouškem jeho tempo. Tohle je průběžně čtvrtý Josef Vrábel. Jeden ze slovenských triatlonistů, kteří jsou na Čekmenovi a na dalších českých závodech vždy vítáni. Karol Džalaj, přestože je to specialista na delší tratě, letos si vyzkoušel i City triatlon v Bratislavě, první závod československého poháru, který se jel na sprinterských tratích 750 metrů plavání, 20 km na kole a 10 km běhu. Ten závod v Bratislavě vyhrál olympionik Jan Čelůstka před Přemyslem Švarcem. Karol Džalaj skončil 16. Na tomto místě měl Petr Vabroušek ztrátu na Džalaje minutu a 20 sekund. Třetí byl Jonáš Vojtěch, ten ztrácel 34 sekund na Vabrouška. A čtvrtý Josef Vrábel, ten byl pozadu o další minutu a 17 sekund. Jako první dorazil do druhého depa po cyklistické části závodu Karol Džalaj. V 10 stupních Celsia a po 90 km na kole bylo jeho tělo pěkně stuhlé a tak měl problémy s obutím. Pomal bude, môžeme niekto obuť? Nakonec ale Džalaj vše zvládl a vyrazil na závěrečný běžecký půlmaraton. Jako druhý do depa dorazil Petr Vabroušek. Na Džalaje ve druhé polovině cyklistiky hodně ztratil. Při posledním měřeném průjezdu Českou televizí ztrácel Vabroušek na Džalaje minutu a 20 sekund. V depu už to byly 3 minuty 30. Depo jako takové sice Vabroušek zvládl lépe, ale z náskoku vedoucího Džalaje tím příliš neukrojil. Na třetím místě do depa nedorazil Jonáš Vojtěch, ale Josef Vrábel, který se ve druhé polovině cyklistiky před svého soupeře dokázal protlačit. Vrábel byl pozadu o další necelé 3 minuty. Rozestupy byly velké, ale Vrábelův náskok na čtvrtého Vojtěcha tak velký nebyl. Oba se v depu potkali. A do depa pak s malou ztrátou dorazil i Jan Weiner. Tady ho vidíte v červeném dresu. Weiner chystal silný běžecký útok. Tohle je pořadí závodu po jeho cyklistické části. Vedl Karol Džalaj před Petrem Vabrouškem, Josefem Vrábelem a Jonášem Vojtěchem. Tato tabulka ukazovala pořadí závodníků ne po cyklistické části, ale při výběhu ze druhého depa před závěrečným během. Tady už jsme na čele závodu žen. Jako první přijela do druhého depa Eva Potůčková. Její náskok před průběžně druhou Němkou Anet Fingerovou z TSV Glauchau byl v tuhle chvíli ale minimální. Při výběhu z druhého depa měla Eva Potůčková před Němkou Fingerovou k dobu jen 8 sekund. Ztráta průběžně třetí Simony Vykoukalové už byla naproti tomu velmi výrazná. Běh se odehrával na jih od depa. Byl vypsán jako půlmaraton a pořadatelé ho rozdělili do 2 stejně dlouhých okruhů.
Běželo se vesměs po rovině a po asfaltu. Tohle je Karol Jalaj, vedoucí závodník na jedné z občerstvovacích stanic. Kdyby vás to zajímalo, dal si kolu. To druhý Petr Vabroušek žádal vodu a v tu chvíli ztrácel 3 minuty, takže to bylo o 30 sekund méně než v depu. A to měli závodníci za sebou teprve pár kilometrů. A tohle je Annette Fingerová z TSV Glauchau, žena, která v loni vyhrála jeden z nejnáročnějších závodů na světě, Norseman Extreme Triathlon. Hned v úvodu běžecké části předstihla Evu Potůčkovou, která byla v tuto chvíli na 2. místě. Po plavání a prvním depu byl Karol Jalaj na 17. místě. Na kole byl ale suverénně nejrychlejší ze všech a vyšvihl se na vedoucí pozici. Petr Vabroušek letos vyhrál třeba tradiční dlouhý duatlon Krušnoman v Klínech v Ústeckém kraji. Tady se držel na 2. místě a tohle je vedoucí žena Annette Fingerová. Na Čekmena přijela poprvé a hned útočila na vítězství, i když v tomto záběru vidíte, že Eva Potůčková na 2. místě mnoho nestrácela. A tohle je průběžně 3. Lenka Králová. Na čele závodu žen nic nového. Karol Jalaj si stabilním tempem běžel pro vítězství. Jalaj v této zatáčce vedl o 3 minuty a 4 sekundy, takže ten rozestup se na rozdíl od prvního běžeckého úseku nezmenšoval. Možná naopak, Jalaj získal pár vteřinek k dobru. A tohle už je Jan Weiner, který se mezitím protlačil na 3. místo před Jonáše Vojtěcha. Ten postupně odpadl a skončil až 8. A tohle je Dan Polanský z domácího pořádajícího klubu SKOMT Pardubice. Polanský na Weinera v tomto místě ztrácel minutu a 45 sekund. To bylo dost. 5. Josef Vrábel byl o dalších 12 sekund zpět a útočil. Tohle je Annette Fingerová. Už se svlékla, přestože bylo 10 stupňů, během půlmaratonu se zahřála. Eva Potůčková se nesvlékla a ztrácela 45 sekund, to znamená 2krát tolik, co na začátku běžecké části. Tohle je znovu vedoucí žena Annette Fingerová. U depa těsně před koncem prvního běžeckého okruhu. Tady už se Eva Potůčková svlékla pouze do dresu, ale přesto ztrácela čím dál víc. V tomto místě to byla 1 minuta a 15 sekund. 3. byla Lenka Králová, na Potůčkovou ztrácela 4 minuty a 28 sekund. To byl konec prvního běžeckého okruhu. Do cíle tak zbývalo asi 11 kilometrů. 4. byla v té chvíli Simona Vykoukalová. Zatímco mezi ženami se schylovalo k velkému souboji o medailové pozice, závod mužů si udržoval stabilní tempo i pořadí. První byl Karol Jalaj a druhý Petr Vabroušek. Našel si i čas na kus řeči s Petrem Zlatuškou. Z Jalajova náskoku sice ukrojil dalších 20 sekund, ale tempo smazávání manka bylo příliš pomalé. Pojď, Rovinku máš náskok, pojď! Dávej! Vypadalo to, že Karol Jalaj bez problému obhájí své loňské vítězství. A Petr Vabroušek doběhne po roční absenci na 2. místě. Pojď, Petře! Tohle je Annette Fingerová na začátku 2. běžeckého okruhu. Za ní byla na 2. místě v tuto chvíli stále 2. Eva Potůčková. Za vítězstvím ale mířila 31letá rodačka ze saského města Šelma. Potůčková měla mít ve druhé polovině běhu ještě velké starosti s udržením své stříbrné pozice. Mezi muži se už v závěru vůbec nic nezměnilo.
Závod opravdu vyhrál Karol Džalaj. Slovenský triatlonista si cílovou rovinku opravdu užil. Petr Vabroušek skončil druhý. A třetí nakonec doběhl Jan Vajner. Čas vítězného Karola Džalaje byl rovné 4 hodiny a 1 minuta. Petr Vabroušek ztratil 2 minuty a 3 vteřiny. Na triatlonovom portále bolo v jednej vete zhrnutý predpokladaný priebeh závodov asi takým štýlom, že plávanie nič nevyrieši, na bicykli by som mal ujsť a kto ma dobehne, ten vyhrá. Nedobehol ma nikto, takže priebeh preteku presne bol taký, ako predpokladal ten triatlonový portál a na tom behu som proste sa začal a nechcel som Peťa pustiť blízko k sebe, čo sa podarilo a podarilo sa tým pádom aj obhajiť to minuloročné víťazstvo. Trošku jsem to podcenil s oblečením, přece jenom před startem přestalo pršet, vypadalo to nadějně, ale jako úplně jsem nezmrznul, dalo se to, no, přežil jsem to. To plavání dneska ještě bylo asi nejlepší. Na tom kole, na tom běhu to dneska nemělo moc jiskru, ale to jsem víceméně čekal, no, jako asi se projevil ten spánkový deficit, že v podstatě jsem od neděle, co jsem závodil v Brazílii, nespal více jak 5 hodin žádný den, takže jako na Karola v téhle formě to takhle nejde. Vzhledem k tomu, že loni jsem tady byl 10. a s minimální běžeckou přípravou, kterou ovlivnilo zranění lýtkového svalu, tak letos jsem na tom běžecky byl dobře a tak trochu, no, že budu třetí, s tím jsem moc nepočítal, ale dělal jsem sem s cílem být do 5. místa. Závod žen vyhrála Annette Fingerová. Německá triatlonistka byla ze všech nejrychlejší. Eva Potůčková nakonec měla ve druhém běžeckém okruhu krizi a druhá tak skončila Lenka Králová jako nejlepší česká závodnice. Potůčková doběhla třetí. Nejrychlejší žena zaostala za nejrychlejším mužem o více než půl hodiny. I don't really had an expectation today. Just wanted to make a good race. Have a look at Checkman, how it is here, the triathlon, and to be honest, no expectation. I thought about maybe a podest place, 3rd or 2nd, but I'm very happy to win, very happy. Podmínky určitě nepřekvapily, měly takový být, byly hnusný, ale bylo to krásný nakonec. Jako ryba ve vodě jsem se cítila doslova, ale radši mám teda sluníčko a teplo. Z letošního Checkmana je to všechno, byla to zase paráda. Další triatlon, který pro vás připravíme do vysílání na ČT Sport, bude český pohár v olympijském triatlonu v Račicích. Sledujte triatlon na ČT Sport. Naschledanou. Tento program vám